Iveta byla prostě výraznou osobností, takže to nějak zahrnuje moje dětství. Já jsem milovala Drákulu. Já jsem vlastně na něm vyrostla, takže Drákula pro mě. Co se vám vybaví, když se řekne Iveta Bartošová? Asi písnička Léto. Co jste si jako první pomyslela, když jste dostala nabídku natáčet seriál o Ivetě Bartošové? Že to je skvělý, že se to točí. Já si myslím, že to je úplně nádherný příběh, sladkobolný, takže proto myslím si, že to stojí za to to sfilmovat a myslím si, že stojí za to sfilmovat pravdu o Ivetě. Natáčí se jenom v 80. letech. Kde jste čerpala nějakou inspiraci třeba pro svoji roli? Vlastně tolik nikde, protože o Ivaně těch videí není moc. Takže jsem vlastně úplně nevěděla, jak se chová, nebo jak to jenom z těch, já to bych spočítala na prstech jedné ruky vlastně těch záznamů s ní. Ale Mike Samir, režisér a scénarista, tak ten mi byl vodítkem. Iveta s Ivanou byly dvojčata, vy tam hrajete dvojče Ivety. Jaký myslíte měli vztah? Nebo jaký vy tam vykreslujete vztah v seriálu? No tak myslím si, že stojí za to se na to podívat, aby člověk viděl. A myslím si, že měli vlastně moc hezký vztah. Do určitého momentu, který ale ta první minisérie třídílná nezobrazuje, tak si myslím, prostě měli krásný sesterský vztah. Vlastně opravdu to byly dvojčata, no. Vy si tam ty písničky jejich sami i zpíváte. Jaká písnička pro vás byla třeba nejtěžší? Já tam vlastně zpívám v téhletý sérii jenom na začátku ve sboru, takže já jsem tam vlastně měla jenom jednu písničku. A byla dost těžká. Sborový zpěv je něco jiného než populární.